Tímto udílím slovo senátorovi nezávislé soustavy NABU. Nejvyšší kancléři, vážení delegáti. Došlo k velké tragédii, která začala tady zdaněním obchodních cest. A nyní útlak obchodní federace ohrožuje celou naši planetu. To je skandální! Protestují proti senátorovi výmyslům! Senátorovi obchodní federace zatím nebylo uděleno slovo. Na podporu svých obvinění jsem přivedl královnu Amidalu, nedávno zvolenou vládkyni NABU, která promluví naším jménem. Vznešení zástupci republiky. Předstupuji před vás v nejtěžší chvíli. Do soustavy NABU vtrhla armáda droidů obchodních... Námitka! Nemáte důkazy! To je skandální! Navrhuji vyslat na NABU komisi, která zajistí pravdu. Kongres Malasterů souhlasí s delegátem obchodní federace. Musíme vytvořit komisi. Návrh se... Nastupují byrokrati, skuteční vládci republiky. Ale bohužel placení obchodní federací. Teď se dívejte, jak kancléř Valorum ztratí svou moc. Návrh se přijímá. Odložíte svou stížnost do doby, než komise přezkoumá pravdivost vašich obvinění. Nic neodloží. Jsem zde, abych zastavila útok na naši suverenitu. Nebyla jsem zvolena proto, aby mý podaní trpěli a umírali, zatímco vy diskutujete. Pokud nejste schopni okamžitě jednat, je třeba zvolit nové vedení. Navrhuji hlasovat o nedůvěře k osobě kancléře Valorumu. Teď zvolí nového kancléře. Silného kancléře, který rychle ukončí naše utrpení.